Zdar rybářky a rybáři. Jsme na rybách, tenhle pán vedle mě je Jirka Jelínek. Ahoj Jirko. Ahoj Láďo. My se spolu známe už více jak 30 let, nebo skoro 30 let a zažili jsme spolu lecos na výpravách v jižních krajích a v poslední době si dáváme většinou jednou ročně takovou odpočinkovou rybačku na známém revíru, kde nám jde spíš o přírodu než o ty ryby, ale samozřejmě, že nám jde vždycky o ty ryby. My se tak jenom tváříme, že ne, a když pak nic nechytneme, tak jsme naštvaní, takže úplně klasika. Jsme tady v období, kdy je všechno nádherně zelený. Bych řekl, všichni tvorové po sobě vzájemně velmi touží a díky tomu, jak jsem viděl předpověď a ty horka, které nás čekají, tak to vypadá, že se opět, už asi po druhé nebo po třetí trefíme, že po sobě začnou toužit ty kapři, takže se trefíme do tření, což nebude žádná legrace. Jirko, jak ty to vidíš? Díky za pozvání, Láďo. Já jsem ti vděčný za to, že jsme zase spolu tady u vody a můžeme prožít tyto pohodové chvíle. Já bych ještě rád řekl, že nás dva pojí v minulosti neuvěřitelná vášeň k rybám, k přírodě, že jsme spolu zažili neuvěřitelné věci. Navštívili jsme největší jezera na světě, jezdili jsme spolu 2500 kilometrů na Rainbow, na Cassien, Lac de Dour. Zúčastnili jsme se mistrovství světa na Orientu, kde jsme skončili třetí, mám dojem. Ne, my jsme tehdy vyhráli Nebo sektor dokonce vyhráli a celkově jsme byli asi pátí a Jirka tam chytil krásného 18-kilového kapra. Jestli to někde vyhrabu v archivu, tak to tam taky dám. Rainbow. Týdny v dešti a sněhu jsme proseděli, kdy nám zamrzly navijáky, šňůry. A naprosto neskutečná vášeň, co jsme do toho dávali. Ne, že bychom tam chtěli jezdit zrovna v lednu, ale oni nám jiný termín než v lednu nedávali. Je to, jak říkáš. Francouzi, mrchy. Na Cassienu mě první noc ukradli celý stojan se všemi prutami, pípáky kompletně. A hned první noc já jsem ráno se zbalil, vrátil jsem se k Jardovi Těšinskému, tam jsem nakoupil všechno znovu a druhý den jsem přijel zpátky na místo, aby mě neuteklo chytání. Jirko, tohle bylo super, ale to je fakt jako na dlouhý povídání, já tě přeruším. Myslím si, že letos toto nezažijeme. Že tohle bude naopak pohodová rybačka, ale bojím se toho, že při těch teplotách okolo 30 stupňů ve stínu ti kapři skutečně půjdou do tření. Tak co s tím uděláme? Já bych asi řekl ještě k tomu to, že v té naší minulosti jsem prožíval ty neúspěchy strašně krušně. Ty týdny bez záběru, za ty 100 000 peněz se to stálo za ten čas a to napětí, že jsme se těšili, tak to mě jako na jednu stranu těšilo, na druhou stranu drtilo a to už dnes nemám. Dneska si vážím toho, že jsme zdraví, že si můžeme dovolit tady sedět, užívat si to. Když ten kapr nepřijde, tak se na to dívám z té strany, že aspoň jsem mu nějak neublížil, všichni jsme spokojení, je mě tady krásně a takže díky za to. Jako. No, on zase přehání, jako vždycky. Jo. Jako samozřejmě, že chceme pochytat kapry a uděláme vše pro to samozřejmě maximum. Tak Jirko, přes všechny obtíže, které nás zřejmě čekají, let's go, jdeme na ně. Let's go! No a protože předpokládám, že jestli skutečně bude tření, že ti kapři se budou motat v těch nízkých hloubkách těsně okolo rákosu, tak si vezmu malou kamerku, s kterou můžu pod vodu a trošku si to tam prohlídneme.
Když jsem takhle na vodě na začátku, tak tomu fakt věnuju strašně moc času, a to dokonce i v místech, který dobře znám, protože tohle je klíčový. Musíte najít ty cesty, musíte se dívat, kde se dělají bublinky, ráno si přivstat, když je klid, podívat se. Až se vrátím zpátky, ještě na startu dron, protože je skoro bez větří, jak se podívám, jestli někde ty ryby nejsou uhladěny. Prostě udělám maximum pro to, abych ty místa našel. Protože někam dát tyčovku, zakrmit a pak čekat, kdo na to má z nás čas, jako když mám loď a můžu zavážet a můžu se takhle podívat, tak to je přece úplně o něčem jiném. Takže považuji to za naprosto klíčovou věc, dokonce bych řekl, že v řadě případů důležitější, než jaký bojí list tam dáte. První závoz. Budu používat standardní techniku, jak vždycky. Vypadá to opravdu, že máme před sebou hodně horké dny, takže asi se tomu tření nevyhneme, tak proto se tady motám v té zadní partii, abych se podíval, jak to vypadá. Takže plánuje se podle hydrometeorologů okolo 30 stupňů ve stínu, tak to bude paráda. Jdeme na ně. Takže ta zlatá nádherná ryba přišla ve 29 stupních v květnu ve 2 hodiny odpoledne. Nikdo nečekal, píplo to. Zkoušíme tady nový boilies od Maxu, od Ládě. Fantastický. První den 24. Co říct? Super. Díky Maxi, díky Láďo. To je, no. Ale co pak? Moje experimentální koule. Kolo mlýnský. Za 4 rýnský. Ještě ne? No, že by konečně. 22,5. Super. Paráda. Noční zářez. Doufám, že vyšly ty záběry z noci. Zpočátku jsem si myslel, že to je mrňůz. Mrňůz mrňavej, ale dal mi docela kapky, a když jsem ho dostal do podběráku a lehce jsem si ho prohlídl, tak jsem hned věděl, že to je
20, což je super. Přesně na váze bylo 22,5 kg, tak jsem rád, že v noci jsem měl hned 3 ryby, nebo vlastně 2, napřed menšího kapra, okolo nějakých, já nevím, 15-16 kg, taková ta střední velikost, a pak přišel tenhle ten. No a teď ráno ještě, za chvilku se potom podíváte, jak jsem se vyblbnul s jedním pěkným amurem. Tak co tomu říkáte? Jikrnáčka po vytření, má úplně prázdný břicho a koukám, že v podložce po něm zůstaly tygří oříšky a kukuřice. Někdo tady krmil přede mnou kukuřicí. Po ránu je to taky fajn. Trošku si protáhnout kostru. Ty máš dlouhej ocas. Amore mio. Předved nám pěkné cirkusové číslo. Že by už? To se mi nechce věřit. Tak jo. Ježiši. No, lav. Oh. Dobré ráno. Teď už je 28 ve stínu, hlásí dneska téměř 33. A když jsem ráno převážel prut, tak jsem si zjistil, že v těch příbřežních partiích to úplně vře, takže kapři se pustili do tření, teplota vody je nějakých 23 stupňů. Ani to není úplně příznivá zpráva pro chytání ryb, ale zase na druhou stranu ne všichni kapři se třou, jsou kanibalové, možná si ty velcí přijedou taky zobnout nějaký ty jikry, takže je tam šance, že by něco mohlo být. Nepočítám se záběry přes den, ale myslím si, že třeba v noci po tom sklidnění by zase něco mohlo přijít. Nicméně, abych vám to ukázal, jak ta voda vře, tak jsem si říkal, že se podíváme na ten kapří sex zblízka. Vzal jsem si k tomu i teleobjektiv a je sranda, že když se kapři třou, tak kašlou na všechno, můžete okolo jezdit z lodí a je to úplně v pohodě, tak doufám, že se mi podaří něco hezkého natočit, abych vám ukázal, jak to dělají kapři. Tak snad ty záběry vyjdou, no. Tak, něco se mi natočit podařilo. Bohužel nemám tady polarizační filtr, protože sice bylo vidět trošku, jak se tam ti kapři třou, ale přímo pode mnou, protože jsem stál z lodí na zhruba 2metrový hloubce, tak jsem viděl, jak pode mnou proplouvá několik kaprů okolo těch 15 až 25 kg. To je úplně neuvěřitelný pohled. A současně vím, že kdybych tam tu nástrahu teď v téhle chvíli položil někde blízko, tak že si toho vůbec nevšimnou. Když děláte sex, tak většinou hlad máte, až když to potom skončí. No. Dneska v noci krutí brko, jste všichni nějaký hodně aktivní. No jasně, to chápu, bojuje se o život. Mám tu čest se s tebou poprat. Skočíme tam? Super. A vidíš. 23,5. Dobrý. Tak tenhle má 23,5 kg. Tak jsem vám ho chtěl ukázat, protože listců je tu míň a listce máme moc rádi. Dneska přes den bylo 31,5 stupně. Kapři se třeli v rákosí. Všechno se vykašlali. Jak znáte to, sex je přednější. Tak.
Tak ten tomu teda dává. Rozhodně se nehodlá vzdát. Už jsem ho zahlídli pod hladinou, není to žádný prcek. Tamhle je, podívejte. Krása. No, super obr to není, ale pěkná rybička to je. Tak, doufám, že si tě za chvilku pěkně prohlídne. Jak ještě ne. Tak tenhle má 24,80. Ten se netřel, je pěkně napapaný, je pěkný. Takže tohle je druhý úlovek z téhle noci. Paráda. Mám radost. Přišli do tření, mlátí se tam sex od rána do večera, ani záběr. To se mi líbilo, to jsem zase vychytal já, no. Ale Láďa, ten se nestyděl, dal to mezi sexuální páry a vytáhl 2 nádherný přes 20. Ale já jsem si počkal na sluníčko, přišla mě tady 19, bojovala jako Ukrajinec. Jak mám z něho radost. Není to žádný obr, ale pán Bůh zaplať, takže pojď na něho. A je to. Tak, konečně pořádná akce. Brďo. Skoro úplněk. Má se tu válí jak ožrali po zábavě. A jedem. Tak čau. A pošli babičku. Tak co ty, můj rybářský exhibicionisto? Rybička. Běhl jsem v neglíže. No to si vyběh, no. Ale hele, trenky si nezapomněl, to je důležitý. Jsi připraven teda no. Na to, prosím mě, tak se... Senka přijede Eurosport. No, jasný. Natáčet, ale... Okay. Co tam je? Nevíme. Ale nic, co tam bude. Chvíle napětí. Já budu okolo tebe kroužit a budu se kochat. Jak dokážu přehazovat levačku a pravačku. Jo. Třeba v tenisu je ohromné umění. No. Kde prostě jsou někteří hráči schopní střídat obě ruce a já to tady dělám úplně běžně. Super. Vypadá to, že jdeme na břeh. Nemám z toho. Tak třeba je to bobr. Jirko, ty si možná chytil bobra.
Ale Něco vidím. už tam něco vidím. Tmavý A je to dlouhý jako prase. a je to dlouhý jako prase, samozřejmě. Jirko, mohu být přítomen toho, jak z toho nosáče, takzvaného jezevce, budeš dostávat háček. Jsem rád, že jsi tady a že mi s tím rád pomůžeš, protože vím, že ty jsi specialista. Já se tě na to vyprdnu. Už ho máš ulodit. No, to je v pořádku. Tak já se nějak hezky natočím, abych měl dobrý výhled, abych viděl teď tu techniku. Kladivo vozí všichni ti, co mají rádi ryby. Palíčku. Přesně. Aby se prostě netrápil. Všimni si. No super. Jako tuhle techniku jsem se dlouho učil od japonských mistrů. Musel jsem projít několika těma kaskádama. A je to teda, Dostal k té 9. bráně. je to teda dost tajná technika, protože jsem ji ani u tebe zatím neviděl. To je trochu těžký. To je. No super. A podívej, no normálně on jde tím čumákem úplně kolmo dolů. A černej. Černej, no. Pěknej, no, ale dobře si hodně. Jirko, takhle opálený ještě nejseš. Tak je tady poslední den, Jirko, chci ti moc poblahopřát k tomu Jeseterovi. Parádní práce, užili jsme si to na vodě. Já jsem ani netušil, že budu takhle přímo svědkem takové akce, protože jsem si jel pro svého obligátního cejna. Já jsem si jel pro cejna a překvapený, že jsem vytáhl prahistorickou rybu z vody. Takže jsme si zazpomínali na staré časy a fajn, no. No, ono to k té rybařeně patří. Za ty desítky let vlastně, co jsme u vody, slyšíš, jak to zní hrozně? Za desítky let, co jezdíme na ryby, jsme už těch jeseterů a cejnů chytli opravdu hodně. No, řekni mi, jak vůbec hodnotíš tuhletu výpravu? Hele, byla to taková správná party. Začalo to bujaře, plná energie, všeho dost. No a posléze to začalo malinko se sklidňovat. Ti ženatější už odešli domů a tak a zůstali jsme trošku víc v klidu, no, jako přišlo nám do toho tření, první noc 4 záběry, druhá noc už žádný, třetí noc taky žádný, takže bylo těžké tam něco najít, ale našli jsme, nějaké ryby jsme chytli, pár přes 20 jich máme, takže určitě to nebyl neúspěch, lepší to může být vždycky, OK. Tak to je 23,5 a krásná rybička. Já jsem to měl vlastně obráceně ze začátku, jak začali kapři sexovat, tak nic moc a pak jsem měl asi 2 nebo 3 dny, kdy toho se frčilo jak blázen, takže já mám vlastně tu 24,80 jako největší. No, pár těch 20 jsme chytli, čímž jsme základní plán splnili. Ještě není konec, odjíždíme až zítra ráno, třeba se ještě nějaký pěkný. To samozřejmě uvidíte v dotáčce, pokud by se něco takového povedlo, ale jinak jako spokojenost. Já k tomu chci říct jenom to, že jsem se vlastně zaměřoval i na další testování, neřeknu vám přesně čeho, ale tentokrát je to boilies, který tady vlastně zkouším a na různých jezerech už dá se říct skoro 8 let. V tomhle směru jsem se dal dohromady s klukama z Max Carpu, je to teda, a vy to všichni o mě víte, boilies na bázi krylu, jenom vylaďujeme ty jednotlivé složky, aby to chytalo, jak se říká, co nejlíp a aby to chytalo vlastně celoročně. Tohle boilies vám představím někdy v nějakém podzimním videu jako novinka. Od Max Carpu se to bude prodávat až od roku 2027, ale už teď v téhle chvíli vám můžu říct, že to nachytalo fakt nádherný kapry. Kluci, kterým jsem to na jaře dával na vyzkoušení, tak opravdu nachytali krásné kousky, takže na to se budu těšit. Mně se ta výprava líbila, byla to taková pohodička, pokecali jsme, zazpomínali jsme na staré časy a doufám, že si to zase, Jirko, někdy zopakujeme s tebou, aspoň jednou ročně. Slibuju ti krásnou poslední noc. Děkuji, Láďo. Díky za pozornost, díky za lajky, to je pro nás vlastně odměna a už se na vás těším v nějakém dalším videu příště. Ahoj, čau. Ahoj. Jirko, máš ještě nějakou strategii na poslední noc? Vždycky vozím poslední kuličku. No, A- jak to myslíš? No,
Mám prostě schovanou poslední kuličku, kterou tam dávám na poslední noc. Takhle, to je nějaká speciální To je kulička. speciální kulička a na tu speciální kuličku vždycky přijde speciální ryba. Takže uvidíš ráno. No a co když nic nepřijde? To se ještě nestalo, takže na takovou situaci nejsem připravený. No, tak to je úplně super, tak to jsme se v podstatě zbytečně loučili, protože ještě ráno tě uvidíme. No, každopádně. Silná ryba. Krása. Kdy tě to přestane bavit? Teda ty máš ale sílu, příteli. Tak co, už si lokneš? No. Dobře. 25 kg na rozloučenou, super. Tak tohle je takový předposlední pán na holení. Ten přišel v noci, dovez jsem ho, zvážili jsme ho, dal jsem ho do saku a teď vám ho chci ukázat. 25 kg živé váhy. Poslední noc, poslední ráno. Tak a půjde do vodičky, jo? Super. Poslední kulička zafungovala. Plný života jako já. Poslední kulička. No paráda. Užili jsme si noc, moc jsme to nenaspali, takže happy. Takže ahoj ty, ďáble jeden. Užij si život. Snad ani není kapr. Tak se ukáž. Jsem zvědav. Poslední záběr této výpravy. Vidíme, jestli to nebude mít dlouhý ocas. Kapr. A pěknej. Se na to vykašlu. Se nechce vlízt ani do podběráku. Macek. Hej vole. Tak to jo teda. Tak tomu říkám teda síla. Tohle vypadá, že bude ještě větší. 27,80. Tak tohle je takový to správný finále tahleté výpravy. Jsme si s Jirkou dělali srandu, že to ještě přijde. Strašně mi dal kapky, hrozně mě honil, myslel jsem si, že to je jeseter, možná to bude slyšet na tom záznamu a na váze to má 27,80, je krásně vypasený, má ocas, který by jsme mu všichni mohli závidět. Jdeme se na něho podívat. Macek macatej. Už se to blbě drží, takováhle váha. Unavení, ale šťastný. Jirkova poslední kulička, moje 2 poslední kuličky. Super, myslím si, že finále skvělý, co říkáš? No, já jsem vytáhl ještě pikový eso, ale Láďa vytáhl srdcový a kůlový nakonec. Fantastická noc, fantastický závěr, finish, jak
Usain Bolt, Jo. nádhera, paráda, těším se na příště a to bude ještě lepší. Dobrá rybačka, díky za přízeň, mějte se, to už je fakt úplně konec. Bye.